Zdravím vás. Jsem tu, abych vám vysvětlila fungování jedné IT technologie. Vím, že tento obor dokáže být složitý a má svůj vlastní jazyk, a proto se vůbec nebudeme bavit o IT, ale o kávě. To už zní lépe, že? Ve skutečnosti se budeme bavit o Gábině. To je ona. A také o její nové kavárně. Pěkná, že? Gábina vlastní něco unikátního. Je to něco, co zdědila po své babičce. A to recept na přípravu unikátní kávy. Gábina má tedy produkt a chce s ním udělat díru do světa. To má Gábina s Vedosem společné. Teď už ale zpět ke Gábině. Do kavárny chodí různí zákazníci a všichni stojí frontu na její výbornou kávu. Gábina má radost, že je o její kávu takový zájem a své zákazníky chce obsloužit beze zbytku. Někdy je objednávek více a někdy méně. Někdy jsou stejné a jednoduché a jindy rozdílné a náročné. A zde se Gábina trochu podobá svým provozem nám a našim serverům. Vím, že povídání mělo být jen o kávě, ale občas si trochu odskočíme do IT. Po Gábině chce každý její návštěvník kávu. A po nás chtějí soubory, co si naši zákazníci přáli umístit na internet. Mohou to být stránky firmy až po psí blog. Jedno máme však společné. Zákazníci nechtějí čekat ve frontě, než dostanou to, co chtějí. Nyní bych vám ráda představila Petra, majitele e-shopu s kávou. Petr zatím není zákazníkem Vedosu, protože dát soubory na internet umí každý poskytovatel webhostingu. To se ale brzy změní. Gábina má radost, že je o její kávu takový zájem. Fronty v kavárně se stále zvětšují. Vypadá to, že založit si kavárnu byl opravdu skvělý nápad. Gábina nechce připravit o svou výbornou kávu ani jednoho zákazníka, ale už pomalu nestíhá odbavovat objednávky. No co? Je třeba modernizovat a rozšířit podnik. Nový kávovar je 2krát rychlejší než ten předtím. Přibyla také nová kolegyně Jana, která se vším pomůže. Byla to investice, ale vyplatí se. Říká si Gábina. A měla pravdu. Fronty jsou poloviční a každý ze zákazníků byl obsloužen. Nějakou dobu vše funguje, až se situace začíná opakovat. Gábina je však bojovnice. Zisky sice nejsou takové, jaké očekávala, ale i tak kupuje další kávovar a najme baristku Martinu. Pojďme se na chvíli podívat, jak se daří Petrovi, našemu majiteli e-shopu s kávou. Upřímně je na tom dost podobně. Návštěvnost jeho stránek stoupá a již musel jednou navýšit výkon svého webhostingu. To sebou nese více měsíčních výdajů. Kdo chce vydělat, musí prostě investovat. To je Petrova filozofie. U Gábiny se právě počítají zisky. Více lidí rovná se více peněz. To dá rozum. Ale Gábina zjišťuje, že to tak není. O chvíli později na to samé přijde i Petr. Investice jsou větší a zisky neodpovídají očekávání. Naši kavárníci vyrazili záhadě po stopě. Gábina to měla jednodušší, protože své zákazníky fyzicky viděla. Když se rozhlédla po kavárně, tak viděla plno lidí, ale jen málo, co měli kávu. Mnoho lidí u ní využívalo jen Wi-Fi zdarma, ale kávu na stole neměli. Jiní používali kavárnu jako svou kancelář a za celý den neměli ani jednu kávu. V zadní části kavárny viděla i lidi, které by v temném podchodu nechtěl potkat nikdo. Z její kavárny se stalo rušné místo, ale většina zde nebyla kvůli kávě. Když si Gábina vše srovnala v hlavě, došlo jí, že tito lidé jen zabírají místo zájemcům o kávu a prodlužují fronty. Investice do nových zaměstnanců a vybavení byla možná ukvapená. Petr na to musel jinak. Taková návštěvnost a zisky nerostou. Další navýšení výkonu by jen navýšilo náklady, ale když to neudělám, webhosting nebude fungovat. Naštěstí má Petr kamaráda Jirku, který mu rád pomohl. Jirka Petrovi vysvětlil, že existuje návštěvnost, kterou potřebujeme a kterou nepotřebujeme. Návštěvnost na internetu tvoří samotní lidé a pak spousta robotů. Činnost robotů na internetu je větší než činnost lidí. Někteří roboti pomáhají a někteří pouze berou výkon a tvoří fronty. Pro nás samotné nemají žádný užitek. Pak jsou na internetu i roboti, kteří používají zločinci k okrádání ostatních. Nepřipomíná vám to situaci, ve které se nachází Gábina? Ač Petr používá výraz server zcela běžně, nechal si vše od Jirky vysvětlit. Server je jen výkonný počítač, který je umístěn ve speciální budově, které se říká datacentrum.
Datacentrum je unikátní tím, že má pro tyto výkonné počítače speciální místnost, kde je záložní zdroj energie, záložní internet a chlazení. Prostě vše, co je třeba, aby vaše stránky běžely rychle a bez výpadku. Vaše stránky nahrané na tyto počítače pak může navštívit kdokoliv na internetu. Jak již víme, chodí tam lidé a roboti. Někteří roboti nám pomáhají například se zařazením do vyhledávačů a některé nám škodí. Každý takový požadavek tvoří frontu, která se musí odbavit. Když je požadavků moc, mohou být naše stránky pomalé a nebo nefunkční. Tohoto efektu využívají právě kyberzločinci. Pošlou vám na vaše stránky dotaz. Třeba si na Petrově e-shopu načtou kávu Sweet Blend, kterou Petr vůbec nemá v nabídce. A to končí chybou. Vím, zní to jako zločin století. Možná si to vysvětlíme lépe u Gábiny. Co kdyby si kafé u Gábiny vyhlédla skupina 50 vtipálků a ty by jí denně chodili stát fronty do jejího obchodu. Vždy by si dlouho vybírali a objednávali si smyšlené kávy. Například mrkvovou s rumem. 50krát neprodaná káva a do kavárny se nedostali ani jiní návštěvníci, protože je odradila fronta. To už je reálná škoda. A přesně toto se na internetu děje běžně. Toto je princip takzvaného DDoS útoku. Já jsem pro ně malá ryba, odvětil Petr. Na co by jim bylo napadnout malý e-shop s kávou? Navíc nějakou ochranu můj poskytovatel jistě má. Jirka Petrovi hned vysvětluje. Není malých ryb. Jde o peníze a běžně se i děje, že na tebe začne útok a ihned přijde e-mail s výkupným. Zaplať, jinak nepřestaneme útočit. Nebo může jít o konkurenční boj. Tvoje firma poroste a začneš někomu vadit. Co se týká základní ochrany, tak ano. Existují, ale jen do jisté míry. Když tuto míru přesáhneš, tvůj server poskytovatel vypne, aby zabránil škodám u sebe. Možná se zase koukneme za Gábinou do její kavárny. Kavárna se nachází v obchodním centru a Gábina tam není sama. Každý den se tvoří před její kavárnou fronty vtipálků, co obtěžují i ostatní. To se však nelíbí správci a ten trvá na tom, aby problém řešila. Jinak zasáhne on. Případně jí vypoví smlouvu. A stejně tak, to je i s ochranou tvých stránek. Jak jsme si řekli, tvoje stránky běží na velmi výkonném počítači, ale na tom počítači nejsi sám. Mohou tam být stovky dalších zákazníků. Když na tebe útočí, jsi ve stejné pozici jako Gábina. Musí tě vypnout, aby chránili sebe i ostatní. Nebude totiž na co útočit a útočníci splnili svůj úkol. Chtěli tě přece vypnout, že? Proč nezasáhne policie a útočníkům vše nezabaví? Útočníci nepoužívají své počítače. Přes viry nakazili počítače běžných lidí, které jen čekají na povel k útoku. Tvé stránky, Petře, může klidně položit kávovar z druhé strany zeměkoule. Takže když naštvu nějakého studenta tím, že moje káva mu dorazila až za 3 dny od objednání, tak mohu rovnou vyhlásit bankrot. Řešení existuje. Představ si firmu, která místo tebe skočí pomyslně do střely. Místo toho, aby se útočníci ve velkém doptávali tvého serveru, tak se ptají někoho jiného. A ten, koho se ptají, má výcvik slovní sebeobrany pro počítače. Něco jako asertivní komunikace s počítačem pro pokročilé. Ty se asi nyní chceš zeptat, proč to samé nepoužívá tvůj poskytovatel. No není to jen o tom naučit nějaký stroj, aby se uměl bránit. Je nutné vybudovat síť serverů po celém světě. Útoky totiž chodí najednou a z celého světa. Ten, kdo tě bude chránit, jim musí být co nejblíže. Je nutné, aby tyto stroje byly opravdu velmi silné a to není levná záležitost. Jeden takový stroj stojí v řádu milionů. A obranných serverů musí být desítky. Tyto stroje musí mít v sobě nahraný software, který si nikde nemůžeš koupit. Je vyvinutý na míru. A pokud by to dělala firma, která nemá z DDoS útoky letité zkušenosti, tak by stejně pořádně nefungoval. Nejlépe si to vysvětlíme zase u Gábiny v kavárně. Gábina miluje kávu a má vynikající produkt. Než jí začaly problémy, tak se kavárně dařilo velmi dobře, ale zjistila, že je to více o řízení než o kávě. Proto se rozhodla, že ona se bude věnovat tomu, čemu rozumí, a řízení nechá jiným. Ze svého nápadu a zděděného receptu udělala síť franšízových řetězců. Kávu od Gábiny si nyní můžete dát po celém světě. Gábina dosáhla svého a problémy s řízením, frontami, finančním rozhodováním a pohovory s novými zaměstnanci přenechala těm, co to více baví. A ty, Petře, bys měl udělat to samé.
Ty máš přece rád kávu a jsi dobrý v prodeji na internetu, ale nerozumíš obraně serverů. Svěř to lidem se zkušenostmi. S infrastrukturou. A hlavně lidem, které to více baví, lidem, pro které je to vášeň. A ty se věnuj kávě. Pokud jste dokoukali až sem, tak vám velice děkujeme. Snažili jsme se touto formou přiblížit, co nyní budujeme po celém světě. Nejde pouze o obranu serverů, i když to je jedna z hlavních funkcí, ale takto rozmístěné servery po světě jsou spíše platforma, na které se dá postavit cokoliv. Řešení, které nyní nabídneme, je postavené na základě 8 let zkušeností, kdy se naše firma potýkala s nejsilnějšími DDoS útoky v České republice. Tyto zkušenosti jsme získali z velkého množství dat a z velkého množství dřiny, kdy šlo naší firmě opravdu o přežití. Dalšími důsledky, když si přes nás kdokoliv začne čistit provoz, je extrémně rychlé načítání stránek po celém světě. To souvisí i s řazením ve vyhledávačích. Vyhledávače upřednostňují stránky s rychlejší odezvou. Statisticky je dokázáno, že firmy z prvních stránek ve vyhledávačích vydělávají více, ať už dělají cokoliv. Další výhodou tohoto řešení je snížení nákladů na samotný hardware, protože my umíme nejen odolávat útokům, ale i pročistit provoz od robotů, co pro vás nejsou užiteční. A pouze zvyšují nároky na hardware. A tím zvyšují i náklady. Dokončením první fáze budování této sítě budeme mít 50 těchto velmi výkonných serverů po celém světě. Výpočetním výkonem, množství konektivity a samotného know-how budeme mezi top 5 firmami, které se něčím podobným zabývají. Informací o VEDOS Global Protection se dozvíte na našich stránkách blog.vedos.cz.